Krásný den, vítám vás a se mnou vás dneska vítá i kitička Sydney Rose. Když se tahle kitička hlásila o slovo, tak neustále povídala: Koruna, koruna, koruna. A to právě proto, protože je to koruna esencí. Koruna všech 69 esencí, která pracuje ze všech esencí nejvíce na spirituální úrovni. Kytička Sydney Rose nám přináší prožitek univerzální bezpodmínečné lásky neboli božství. Nikdo z vás mi teďka psal komentář, že jde vidět, že to prožívám na hluboké emoční úrovni, to božství, tuhle lásku a je to tak. Právě proto se ráda věnuju novým pocitům a prožitkům, protože božství je pro mě o prožitku, o prožívání, zažívání a nebo jenom klidu. Kytička Sydney Rose právě přináší prožitek svého božství, ten emoční. Ukazuje prožitek a pomáhá prožít prožitek božství, blaženosti a jednoty. Té jednoty je myšleno našeho bytí, protože ve všech nás a ve všem je obsaženo čisté bytí. Pro mě je to univerzální láska, která se může projevovat jakoliv. Může se projevovat jak úplným klidem a mírem, tak se může projevovat radostí, blažeností, pocitem, že je všechno v pořádku pocitem, že už nic nemusím, že je o mě vždy postaráno, pocitem, že jsou všechny mé potřeby již naplněny, pocitem toho, že existuje neomezenost a že proud božství je neomezený jak ve hmotě, tak v citech. A Tahle kytička Sydney Rose právě vede člověka do prožitku jeho božství, do těchto prožitků tónů božství, do těchto aspektů a nazývá se korunou, protože spojuje člověka na té nejvyšší spirituální úrovni neboli na těch nejvyšších čakrách. Jan White, zakladatel australských květových esencí, tuhle kytičku znal již od své babičky. Byla to jedna z prvních esencí. Sydney Rose je vlastně rostlinka, která se nachází v blízkosti města Sydney. Vypovídá o tom samozřejmě i její jméno. Květ o čtyřech okvětních listech má velmi sladkou aromatickou vůni. Esence byla vyrobena 19. srpna 1999. To jsem zrovna nastupovala do prváku na střední. <laughs> Rok 99. Sydney Rose trvala na tomto dní. Žádná jiná rostlina nebyla tak žádostivá a tak důsledná. A to je pravda, protože když mě k někomu přijde Sydney Rose, tak prostě vím, že je pro toho člověka potřeba a že už nad tím nemám vůbec přemýšlet a mám ji tomu člověku namíchat. Doporučuje se samostatně, ale já ji ráda přidávám i do kombinací, protože to tak cítím. Tento, toto datum 19. srpna 1999 Představuje první den velmi důležitého cyklu transformace lidstva. Zde bylo započato vlastně hlubší pronikání boží lásky a přinášení božího řádu na zem. Léčivé kvality esence jsou klíčové pro tuto novou vývojovou fázi našeho vědomí. Esence tedy umožní uvědomit si na velmi hluboké emoční úrovni, což je velmi důležité, je to o prožitku, ne, není to jenom o tomto vědět, ale začít to prožívat, proto miluju vlastně oživování nových pocitů, pocitů a naciťování a ladění se vlastně na hojnost, na pocity dostatku, na pocity naplnění, protože tím se okotvujeme v našich božstvích. A tahle esence nám pomáhá vlastně prožít naše božství a prožít ten krásný pocit, že neexistuje žádná oddělenost a separace jeden od druhého, ale všichni v sobě neseme čisté bytí. Jako by tahle kitka nese úroveň vědomí. Jednoty, spojitosti, čisté bytí a uvědomění si toho, že jediné, co nám způsobuje oddělenost, jsou přesvědčení a iluze a nepříjemné emoce, které člověk přijal, anebo se mu vytvořili na základě nepříjemných zkušeností. A já si to sama teď uvědomuju, protože začínám vnímat. Bez těch nepříjemných emocí, lidé z minulosti, lidi z minulosti, z, mého, z mých minulých zkušeností. A uvědomuju si, že tito lidé mi krásně ukázali a vyzrcadlili to, na co jsem se měla podívat a co jsem měla propustit. Takže. Poslední dny vnímám soucit, bezpodmínečnou lásku i vůči lidem, kteří mi ublížili. A vnímám, že právě ba naopak mi dali to nejkrásnější, co mi mohli dát, a to byla pravda. Ukázali mi pravdu, kterou jsem v sobě nosila, kterou jsem si myslela, že je pravdou a to znamená různá přesvědčení a iluze, ale tenkrát to bylo mou pravdou a ukázali mi, co v životě, co mi neslouží a co mám propustit. Já jsem se na tyto lidi zlobila velmi dlouho, moje ego se cítilo ublíženě, ale všechny ty emoce odpluly, boží láska je rozpustila a nyní tyto lidi vnímám jako velké učitele, kteří mi pomohli vrátit se sama k sobě, sobě samé. Takže tímto děkuju všem lidem z minulosti i mým předkům za to, že mi tohle všechno vyzrcadlili, ukázali, podpořili mě a já jsem mohla posunout tam, kde jsem. U Sydney Rose právě vnímám tuhle energii, energii soucitu, pochopení a bezpodmínečné lásky. A jak jsem říkala, na této planetě si můžeme vybrat buď roli oběti, kdy pláčeme, že nám někdo ubližuje a že nám někdo něco vlastně dělá špatného, anebo můžeme být v roli nebo v roli. Můžeme být sami v sobě, v čistém bytí, v tom, co přináší vlastně kytička Sydney Rose, a můžeme vše vidět pohledem boží lásky, univerzální bezpodmínečné lásky. A proto vždycky říkám a doporučuju: vždy, ať procházíte jakoukoliv situací, Dovolte si tu situaci vidět z pohledu svého božství a té nejvyšší moudrosti. Protože v tu chvíli to, tu situaci uvidíte v pravdivosti, přesně tak, jak je to pro vás potřeba, a tím propouštíte to, co už ve svém životě nepotřebujete. Sydney Rose přichází právě proto, že se nyní všichni sjednocujeme, usazujeme se ve svém bytí, začínáme tvořit vlastně z pozice svého čistého bytí, a Sydney Rose povznáší vlastně naše vědomí a vědomí lidstva na vyšší úroveň, neboli sami do sebe. Esence vnáší do života jednotu, Mír, naplnění, bezpečí, sdílení a ochotu pomoci druhým. Já jsem tuhle esenci užívala jednou, je to už několik let, a tenkrát jsem si prožila krásné pocity bezpodmínečné lásky. Potom jsem tuhle esenci neužívala. Jednu dobu docela dlouhou jsem se soustředila jen na své božství, aby Tyhle pocity vycházely ze mě a to se mi podařilo. Každopádně, kytička je tady pro vás a můžete se samozřejmě podpořit, využít ji ve svůj prospěch. Kytička rozpouští pocity oddělenosti, pocity opuštěnosti. Pocity, že nejsem milován, špatné myšlenky, a přináší pocity blaženosti, pocity, že je všechno v pořádku, že já jsem v pořádku, uvědomění si, že já jsem čistým bytím, tím pádem přináší pocit bezpečí, pocit soucitu a lásku k druhým lidem i k těm, kteří nám ublížili jakmile změníme vnímání minulosti, vnímání vlastně lidí, kteří nám ublížili a začneme to vnímat jako celou tu cestu, jako náš vývoj, že takhle to mělo být, tak v tu chvíli se dostáváme z okovu a pout minulosti. Je to taková intenzivnější esence, ale samozřejmě, tak jak ty kytičky znám, tak bude působit přesně tak, jak každý zrovna v tuhle chvíli potřebuje. Tahle kytička se také spojuje s prohlášením Ježíše, který hlásal, že existuje pouze jedna láska. Co uděláš druhým, je stejné, jako když to děláš sám sobě. A tohle jsem si na sobě vyzkoušela letos velmi intenzivně, že to, co přijímám a to, co vyzařuju, tak to se mi reflektuje ve vnějším světě. Proto. Si vždy přeju jednat z pozice bezpodmínečné lásky, a v tu chvíli se uvolňuje vše, co vám brání v toku hojnosti a darů, bohatství citového i hmotného. Mám tady takový krásný příklad jedné ženy. Sydney Rose vyřešila potíže ženy, která silně pocitovala negativní vibrace spolu, spolubydlících. Sama pracovala s energiemi a byla velmi vnímavá. Díky esenci si připomněla jednotu a přijetí každého jedince takového, jaký je. A k tomuto bych ráda dodala, že člověk přijímá ty ostatní lidi takové, jací jsou, ve chvíli, kdy je ukotvený ve svém božství. Ve chvíli, kdy je ve své síle a kdy už má takovou kapacitu na to, aby tohle dokázal a přijímat ostatní takový, jací jsou, pro mě znamená vědět souvislosti a vidět toho člověka v pravdě a dívat se na něj bez emocí z neutrálního pohledu. A neutrální pohled a postoj získáváme ve chvíli, když jsme ukotvení ve svém božství, sami v sobě a kdy máme propuštěné provázky a nitky, za které nás může okolí zatahat a my vyletíme jak čertíci z krabičky. <laughs> a myslím si, že o tom je právě to odpuštění, kdy odpouštíme tady ty nitky a tady ty gumičky, za které nás vlastně tahají ostatní a my na to reagujeme. A dostáváme se tak vlastně sami k sobě. Toť teď všechno ke kytičce Sydney Rose, Boronia serulata. Já vám ji tady ještě přiblížím, abyste si naladili její energii. Dokonce mi dneska k ní přišla i andělská energie. Taková jemná, jemně hmotná energie. Tentokrát nepřišla víla. Víly jsou hodně takové i zemité, ale dneska je to andílek. A vnímám, že tahle kytička je právě v energiích jako andělské esence, v jemně hmotné energii a Je prostě úžasná, tak jako všechny ostatní. Už se nám za chvíli blíží mini kurzík australských květových esencí, takže kdo by měl zájem se ještě přihlásit, dám tady odkaz pod video. Nakonec kurzík bude zaměřený na vás, na uh, váš rozvoj, na vaše ukotvení do božství, takže. Uh, Budete se ladit hodně na sebe a dozvíte se také, jak pomoct ostatním i svým blízkým. Užijeme si to společně a já se moc těším na 19. listopadu, sobotu v 9.30 ráno. Budeme si užívat kytičky až do půl druhé a já se zase budu těšit na vaše krásné změny, na vaše sdílení a přeju vám krásné naplněné dny.